Litoměřický biskup Jan Baxan se ve čtvrtek 28. ledna setkal ve své biskupské rezidenci se zástupci médií, kteří pravidelně přináší informace o životě v litoměřické diecézi. Jan Baxan poukázal v úvodu setkání na poselství svatého otce ke 44. světovému dni sdělovacích prostředků, vydané 24. ledna na svátek svatého Františka Saleského, patrona novinářů. Zástupcům nekatolických médií představil encykliku papeže Benedikta XVI. Caritas in Veritate, věnovanou sociální učení církve, kterou loni v létě vydalo karmelitánské nakladatelství, a zdůraznil její poselství lásky a pravdy. Poté papežovu encykliku spolu s nedávno vydaným poselstvím ke světovému dni sdělovacích prostředků každému z přítomných novinářů daroval. Biskup také zmínil uplynulý rok své biskupské služby a změny, ke kterým s příchodem nového týmu lidí na biskupství došlo. Nad otázkou znovu otevření litoměřického kostela všech svatých, který prochází další dobu rekonstrukcí, vyslovil biskup Jan Baxan rozpaky. Sám prý očekával, že bude kostel zpřístupněn již na konci loňského roku. Domníval jsem se podle takových informací, které jsem během minulého roku získával, že kostel bude otevřen už na Vánoce. Nebyl. Jsme na konci ledna, není. Předpokládám tedy, že by to tak mohlo být snad na Velikonoce. Velmi bych si to přál, ale jak říkám, znovu se omlouvám, neznám ten termín. Především z Liberce zaznívalo v posledních letech volání po přesunutí hlavního sídla severočeské diecéze a rezidence biskupa. Sám biskup Jan Baxan ale o podobných možnostech zatím neuvažuje. Katolická církev podle jeho slov řeší na severu Čech důležitější záležitosti. V nejbližší době tedy Litoměřice o svůj církevní prim nepřijdou. Litoměřice samozřejmě jsou relativně malým městem proti Liberci, skutečně malým městem, ale zase Litoměřice mají jednu, respektive dvě výhody, historickou, to za prvé, a potom Litoměřice jsou uprostřed té diecéze. Liberec je přece jenom excentricky, i když je to velké město, jsou tam možnosti, žijí tam lidé, by tam mnoho lidí, bylo by tam určitě mnoho spolupracovníků, ale je to třeba ještě zvažovat. A jak říkám, těch jiných záležitostí máme dost, tak až vyřešíme tyto, tak možná, že se zadíváme na tu záležitost sídla.